My jsme tam byli v době, kdy byl utlumený ruch, nepříliš velký. Tam byl zvuk života. Jakoby se snesla hvězdná obloha na zem a jakoby ta hvězdná obloha byla velmi pasivní proti tomu aktivnímu světelnému hemžení, které se měl před sebou. Čili ten moderní svět, který má své tempo, rytmus, zář, mizení a objevování, je daleko poutavnější než hvězdné nebe. Na to jsem myslel. Obloha je strašně tichá. Ve vesmíru není nic slyšet. Takže radši být na zemi, než v nebi. Paličatej a pořád se sedí za stolem, hryže tušku a píše. A čeká, až mu nějaký trpaslíci přijdou vyřídit, že by měl jít k obědu nebo že by měl jít večeři a nechce chodit na procházky, protože má pořád strašně starostí s různými literárními díly. A píše nejen do časopisu, ale píše i do nějakého takového zvláštního sešitu, kde si píše třeba i své sny, protože on má velice zvláštní sny. Duchové, kteří něco vymysleli a kteří se prosadili, musí být málo tolerantní. Protože musí vědět, co dělají a přesvědčení o tom, že toto je geniální. No a kdo tu rasantnost sobě nemá, a to já ji nemám, tak já geniem být nemohu. Ale mohu se těšit z toho, že jsou ostatní geniové a že to poznám. Ale abych toužil potom stát se velkým umělcem, to ani ne, ale kontakt s lidmi, které jsem měl poučovat a učit, a z nich jsem se sám učil, byl mnohem zajímavější, to musím říct. Za celá ta léta, za těch 40 roků, 35, no. Ale tam, kde ten duch prostě je špičkou, tak to mě imponuje. Bohužel nejsem tak geniálně, aby byl šílený. Ale šílenec toužící po odhalení tajemství životního proudu a energie, to by mě bavilo.
Já sám tomu nevěřím, pochybuju o tom, jsem veliký skeptik, takže já takovým těm pramenům, nebo vyzařování, nebo přenášení energie dotekem ruky, to všechno se mi zdá povrchně a nepravděpodobné. Jo, ale myšlenka to ne. Myšlenka je šílenství. Sen je šílenství. Já nevím, ještě jsem měl nějaké sny, mám to někde poznačený, ale mívám to, žena ti to potvrdí, protože když přijdou na návštěvu vnukové, tak někdy, když jsou tiší a nemluví moc, tak řeknu něco, ale jinak to dostají. Mě fascinoval veliký strom. Ona taky svůj život, má svou smrt, má svou paměť, která je pravdivá, zatímco lidské osudy mají samé úhyby. Tak jsem si myslel, že ta filozofie toho stromu je čistá. U člověka to podléhá takovým změnám, že by potřeboval morálku toho stromu. Na to jsem myslel. Thank you.